Hola gente, vítejte u mého partu 4 a v dnešním partu toho vidíte asi jako hodně, jakože já nevím, co přesně uvidíte, ale jediný, co vám tady můžu ukázat, že dneska se stěhujeme ve 3, jakože nějaký nábytek, krabic a tedy. Máme už to tady připravený. Okay. A pak ještě tady. No, tady to se nepočítá, jo. Tady ta krabice s tou taškou, jo. Teď jdem do Brodu a máme tam nějaké jednání o kreditní kartě. Prvé jsme doma a teďka jdu vyklízet moji postel. A jdeme na to! Oh my god. Ok, já se jdu asi vyklízet tu skříň. Guys, a musím tady udělat update. Tady ta jedna skříň tady jako zatím zůstane, pak odejde. A už odneste teď, nebo teďka nesou tady tu Lukinovu a jinak tady je krásný bordel. Tady ten stůl tady bedvě zůstane. A tak. A zatím pár dní budeme prostě spát jakoby na madračkách, ale jako jenom na madračkách, ale to vůbec nevadí. Tady to vypadá třeba takhle. Tady je strašný bordel. Mi to připomněla teďka úplně, jsem se koukala na takový pořad, máte doma uklizeno? Ne, teď zrovna fucking ne. Jo, takže pak přijde tohle, tady to televize, já nevím, ta se asi taky vezme a pak bych chtěla tohle, akorát, že mamka říká, že je to malý. Jo, a pak ještě tohle, takže tak a pak ještě dole, jak jsem že ukazovala v tom obýváku, takže to bude topovka, fakt se těším. Když my teďka máme nějaké krabice, tašky a teďka tady budeme dávat tu komodu pryč, takže želvy musíme. Hele, když tady tu postel vyklidíš, tak by se na to mohly dát ty želvy. Momentálně nemám vůbec čas natáčet, ale pak se vám ozvu, až to tady bude tak nějak jako normálně, já vůbec nemůžu. Tak jo, teď tady mám chvilinku pauzu. Pojďte se mnou dát editovat. Ochutnávka, omega. To už dávno pryč, takže nic. Kámo, už nemůžu. My jsme se sousedit, jo, mají pokoukáníčko, to je. Může mi kamarádka, že omega. Já jsem mi tak už poslala, jak to vypadá. Okay. Guys, vypadá to tady zatím takhle. Tady budu ještě dávat můj madračku, takže zatím budu tady jak spát na madračce, co jsem říkal. Se tady snaží dát tady tuhle madračku. Guys, já prostě ležím, vypadám divně, ale ležím. Ne, protože jakoby já prostě spím takhle. Teďka pár dní budu spát takhle a hej, já vypadám fakt divně, vypadá divně na nic. A možná 29. už se budeme stěhovat, což je za 8 dní. Dneska je čtvrtek, 21.8. Oh my god. To je úplně crazy. Je to úplně mega, ale jakoby vypadá to tady nějak takhle. Ten stůl jsem myslela, že bych jako otočila a dala bych ho jakoby ke zdi. Nevím, no. Jakoby chápete to, že půlka rodiny ze Španělska prostě přijela na 14 dní. A oni už jakoby zítra jdou domů. Jo, jedou autem, by the way, ale oh my god. To je prostě jako... No to není hustý, jo, ale my jsme reálně měli, já nevím, jak často jsem se s nima viděla. Jako z každý den jsem se s nima neviděla, viděla jsem se s nima, kámo, já nevím, 10 dní? Plus minus.
Jo. A oni už prostě zítra jdou domů. A já uvidím až za rok. To je prostě... Cože? To je jakoby dost crazy. Jakoby, co si budem. No nic, každopádně. Teď nevím, jakoby, jestli zítra jakoby nějaký updaty. Jako o tom stěhování. Nevím, ale vím, že v pondělí bude dělat ten pán kuchyň a za týden se tam stěhujeme. Nebo jakoby zřejmě vypadá to tak a říkalo, že to že to určitě stihne ke konci prázdnin, takže tak. Mega se těším a bojím se, že ty začátky té školy vůbec zvládat nebudu. Ale to se snad nestane, protože já se fakt bojím reálně, že ty začátky fakt jakoby stěhat nebudu. Protože prostě to bude tolik, že prostě škola, stěhování a teda a prostě, že se ještě tam budeme jako zavidlovat. Takže to bude prostě jako chaotický, no. Bude to troubíš. Yes, takže tak, no. Takže já se třeba ozvu zítra. Nic neslibuju, a nevím. Takže tak, takže se zatím mějte. Dobrý, no tak jakoby já mám nějaký problémy asi se zvukem, protože mi třeba tady vůbec nefunguje zvuk, vůbec nevím, co jsem tam říkala, můžete si to maximálně tak domyslet, ale jako, já prostě nevím, co jsem tady říkala a ani nevím, co tady v tom videu budu prostě dělat. Jo, čistím, aha, dobře, já si budu čistit zuby, OK. Jo, já ani nevím, co je tady to za den, jo, ale to vůbec nevadí, tady ani nevím, co jsem reálně dělala. Každopádně v dalším videu už bude zvuk. Jej! Guys, zdravím vás tady u mého make-upu. Yes, použila jsem tohle. Bude, abyste to pochopila, nevím, jestli jste to pochopila, ale já jsem tady z toho, co jsem tam měla, ještě tam fakt, ale není tam skoro nic. Yes. Že jsem to nevyšlo, a nechtěla jsem to jakoby vyhazovat nebo tak něco, takže to můžeme v tomhle, aby prostě to bylo hrozně to, ale tady prostě dám tohle a mám to by the way na sobě, ten krém. Dala jsem si kleštičky, jak se to jmenuje, řasenku a teď jsem použila tady tu tušku na rty a myslím si, že dneska jsem to povedlo. Teďka použiju tohle. Hele, koupila jsem to za nějakých 50 korun v DMku, takže se vyplatí. Jako nevím, jestli to ví, ale bože, miluju tu vůni, yes. Ok, a teďka bych jakoby použila toto. Tady to je jakoby, že to používám jakože na rty, aby mi to nějak jakože, takový ten sunshine. A tady mám třeba jakože tady tu za 100, tady taky za 100. 100. To je vodě odolný, ten moc používejte a tady ten, nevím, ten asi taky jako, tohle ale hrozně pálí. A tady ten lepší. Protože, nevím, tady ten dělá takový jakože, že tak není tak jako hezký, jakože. Teď to musím nějak vyndat, zase se to dá přesně do zrcadla, to tam přesně pasuje. Takže takhle vypadá můj look. Ty vlasy, hej, kam, co to je. Myslím si, že dobrý. Ale tak jakoby víme co, moje oči jsou můj make-up, takže... A ty řasy jsou mega hezký. A ano, dejte si kleštičky a řasenku. Já jsem to jakoby nevěděla, jak to vypadá to mega dobře, tam mám ještě třeba bordel. To je jedno. Každopádně těšte se na part 6. Teďka natáčím 5, takže 6. Myslím si, že už se prostě budeme stěhovat 100%. Protože v tady tom vlogu to ještě nechci říkat, abyste si vlastně počkali. Takže, ale nevím to jistě. Tak jo, takže já se vám ozvu pak, až budeme mít pizzu. Já jsem vlastně teďka dala hezky tu... Jdu natočit nějaký TikToky, vole, ať mám aspoň TikToky. Máme oběd, hej, kam jste dal? Ale já vám to musím ukázat prostě. Pizza je nějaká špenátová a šunková. Děj jakože špenátovou jsem třeba ještě neměla. Ty, ale hej, ta špenátová vypadá třeba jak dobře. To vám prostě musím ukázat. Okay, takže takhle vypadá ta špenátová. A takhle vypadá ta šunková. Ok, my se to teďka jdeme sníst. Takže my něco máme. Vybrala jsem to
něco. Byla tam dokonce knížka Anetka, kámo, já jsem si ji vzala. A teďka jdem k babičce, takže se vám ozvu. Pak a ukážu vám to všechno. Když jsme teďka už jdeme domů, já úplně zapomněla ukázat ty, co jsme si tam vzali, to vůbec nevadí. Když já možná nevypadám dobře, ale to je jedno. Když všimli jsme si, že se tady to trošku rozpadá, nebo teda já jsem se všimla, kámo, není to vidět, ale že když se podíváte tady, kámo, to je úplně mega. Proto jsem se teďka prostě rozhodla, že aby to nespadlo, tak že to prostě jakoby dáme do krabice, kterou tady máme. Jakože... Těch věcí tam není úplně nejmíň. Jo, jakože my fakt reálně máme miliony šamponů. Třeba velmi doporučuji, a říkám to znova, doporučuji tady ty pasty, které jsou to totálně dokonalý. Každopádně teďka vám dám zrychlený záběry, protože si myslím, že by to asi nikoho nezajímalo, jak tady prostě dávám do random krabice prostě šampony a to ještě. A já doufám, že mi to do té vany nespadne, protože jestli to tam spadne, tak nevím, co se stane, ale jakoby je to tam takhle. Dneska mu to tam nemůže spadnout prostě. Já to věřím. Ale když tam dáte, tak může spadnout. No, chci radši vědět, jak to dopadne. Já mu random jsem začala zpívat Jojo Sivo. OK, takže tady jsem tady dala, tady, kámo, nevím, co to je, nebo, tady jsem to hezky narovnala. Kámo, to je, myslím, tak dobře narovnaný, ale kámo, to se fakt rozjíždí jako hovado. A ještě jsem potřebovala tady to je jeho, takže jdeme to tam ještě, wait a minute. Sbírá houby, magický. No, dobré, a necháme dost. Dobrá věc, jako. Hej, já jsem tady, kámo, to, hej, vidíte to, já jsem tady, ono dobrá. Kámo, to je nejlíp narovnaný. Jako tady tohle, když tohle, ale krásný. Miluju. Guys, takže v pondělí se stěhujeme odpoledne. Jakože je to na 100% jistý, je to domluvený, akorát nevím jak s Wi-Fi, takže se bojím, že nevyjde tenhle part. No jakoby vy, jak ho vidíte, tak už to, že ho vyšlo, takže jakoby budu ho muset vydat nějak, já nevím, kde se stěhujeme, jakože nevím, no, budu to mít samozřejmě všechno přichystaný, takže tam všechno bude a jasno, jakoby. Takže tak, a já to nechci teďka jakoby dávat veřejně, protože vím, že byste se na ten part pak nekoukali. A už ani nevím, který je to part. To je jedno. Každopádně, tady to dneska ukonču. Myslím si, že toho víte až moc, takže se těšte na další part. Pátý part, yes. Jo, takže se těšte. Nezapomeňte dát odběr, like a zvoneček. A mějte se hezky. Ahoj!